Ahoj všichni, já vás vítám u svého dalšího videa a tohle video je, jak jste si mohli přečíst už z názvu, co je v mé školní tašce. Normálně bych tohle video asi netočila, protože já v ní zas tak nějak zajímavý věci nenosím, protože něco jako samopal a tak tam fakt nemám. Na druhou stranu ale bylo tohle video fakt žádané a já chci plnit vaše zbožná přání. Asi bych vám pro začátek měla ukázat moji kabelku a tím je tahle, super těžká teda. Taška neboli kabelka a je koupená z Televailu už strašně dlouho, takže ji tam pravděpodobně nenajdete. Hodí se skoro ke každému outfitu, protože je složená z základních barev, jako je černá a nude, ale říkám skoro, protože ke všem outfitům to fakt jako nenacpete, aby to vypadalo dobře. Nicméně musím uznat, že na to, že ji nosím sebou denně, tahám ji sebou úplně kamkoliv a denně v ní jsou 5kilová závaží, snad tak vypadá furt dobře a celkem jako zachovale. Že na to, že je to z Televailu za úplně směšný peníze, tak jako tenhle miláček jako se fakt drží. Jenom tady mám takový skvrnky od vteřinového lepidla, protože já jsem úplný debil a jak máte vždycky ty vteřinový lepidla a musíte tam odstřihnout ten svrchní roh. Tak já jsem to odstřihla a vlastně ten ústřižek nahoře z toho vteřinového lepidla mi dopadl na tu tašku a udělal hop, hop a mám tady čtyři skvrnky od vteřinového lepidla, který samozřejmě nejdou dolů. A teď nechápu, proč vlastně hovořím o svý tašce, když mám hovořit o jejím obsahu. Takže ji otevřu. Já jsem zrovna totiž přišla ze školy, takže je úplně komplet školní taška, žádný fejky, něco se tam naházím, aby to vypadalo, že v té tašce něco mám. No dobrá, co tady máme? První věc, co jsem vytáhla, je tento penál, který už mám asi od 6. třídy a jsou na něm takhle králíci a zezadu je napsáno Have a nice day. Teď vám budu ukazovat obsah mýho penálu a první, co jsem tam měla, je tento studentský set, který je od značky Vector a je fakt dobrý, protože v něm máte kružítko, pak tuhy do toho kružítka a takhle pravítka a tady úhloměr, což je podle mě fakt jako hodně dobrý. K tomu tady máte jakože nějaký pomůcky, pokud byste náhodou neznali obsah trojúhelníku a tak, ale což určitě všichni znáte, to jsou prostě základy. Ale je pravda, že třeba já nevím, obsah kruhu občas někdy někomu vypadne. Pak tu mám milion propisek, tužek a různých zvýrazňovačů. Tohle to je vlastně bělítko, já nevím, jestli ho znáte, ale teď už je to dost profláklý, ale když jsem ho přinesla do školy asi před 10 lety, tak ho vůbec nikdo neznal a to je prostě, že ho takhle proklepete, ale vlastně ani nemusíte, ono to teče i tak. A pak tady máte takový hrot a vyjde vám z toho bělidlo, takže můžete zakrýt různé čáry od propisky či různý škrtance vymazat, pokud to jinak jako nejde. Žádný sliny, jo? A pak tu už mám jako obyčejný zvýrazňovače a tušky jenom. Možná tady za zmínku stojí taháková propiska. Tada! Která se hodí na všechno. Ten nejvíce roztomilý zvýrazněvač na světě. On se dá koupit v sadě asi v 6, kterou si koupil můj brácha, ale já jsem mu vlastně vzala jeden oranžový a myslím, že po roce to ještě neví. A pak samozřejmě balzám na rty a tohle je Love Lips od Dermacol v odstínu 02. Pak mám v tašce peněženku a já mám tuto černou, takhle se zlatými cvočky a je úplně obyčejná a v tom jsou různý papíry a bordel a různý karty a bůh ví co ještě. Prostě je to obyčejná peněženka a nic extra na ní není. Pak mám samozřejmě klíče s čipem na oběd, protože jídlo je velice důležité, asi i v té škole občas i nejdůležitější. Ha! A co je tohle? Dámy a pánové, to je nožík. Možná si říkáte, proč ta holka má sakra sebou nožík? Já do školy často sebou tahám ovoce, ale jsem příliš líná se to doma kraje předem. K tomu, kdybych si to doma předem nakrájala, tak bych to musela dát do krabičky, aby se mi to nějak jakoby nerozmačkalo, protože igelitky, ty mám to hned úplně
takhle splácnou. A kdybych to dala do krabičky, tak to zabírá strašně hodně místa a zbytečný prostě prostor tam plýtvám. Takže proto mám s sebou nožík a tam si můžu ve škole v pohodě nakrájet ovoce, jak se mi zlíbí. Pak tu mám krém na ruce, který mám už strašně dlouho. Možná si asi koupím nový, protože jak je starý, tak už začíná docela smrdět. Ale já jsem ho přes léto vůbec nepoužívala, protože já jsem strašně líná se mazat ruce a používám ho jenom, když už to je fakt jako bída. I teď jsou docela jako suchý, ale nemyslím si, že si je nějak brzy namažu. Tak teď no. Ještě dělám ten YouTube. Teď zase nemůžu na nic čahat, jak mám mastný ruce. Ježišmarja. Dále tu mám tento diář, který je úplně obyčejný. Mně se strašně líbí ty diáře, který mají tvrdý desky a na to jsou třeba, já nevím, sovičky a taky, a je to úplně čuťuňuňu, rostomiloučký. Jenomže já potřebuji něco, co je ultra tenký, ultra lehký a ultra malinký a nic víc, nic mín. Také do školy se sebou tahám desky, kam si ukládám různý papíry z různých nějakých cvičení, které jsme ve škole dělali. A také v tom jsou třeba pravítka, které se prostě do penálu nevejdou a nechci, aby se mi zlomila. A pak jsem tam měla i tento set různých lepítek neonových barev, který úplně vás praští do obličeje hned, jak se na ně podíváte. A jsou fajn, protože si můžete označit nějakou stránku, či si zvýraznit něco, nějaký úkol a tak podobně. A nebo samozřejmě si tam napsat nějakou kravinu a vlepit to po spolužácích, to je taky občas někdy sranda. Pak tu mám takhle silonky černé barvy. Nemyslete si, že jen tahám normálně do školy sebou silonky, to se mi vlastně ani nikdy nestalo, jenom dneska výjimečně, protože já jsem ráno vůbec nestíhala a tak jsem si je teda rychle dala do tašky, kdyby mi popřípadně byla nějaká zima. Samozřejmě tam mám telefon, sešity a učebnice asi netřeba ukazovat. Teď už jsme vyprázdnili hlavní prostor mé tašky a vrhneme si na postranní kapsičky. V mých postranních kapsičkách se ukrývají tyto čtyři věci. Tohle jsem pro štěstí, alias Lucky Pašík. Pak tu mám další balzam od Dermacool z kolekce Love Lips a tenhle ten je v odstínu 03. Pak tu mám jelení Louis, který je pro mě klasika všech klasik. Také sebou tahám tuhle tu malinkou parfémovanou vodu od Chloe a je to přesně Sea by Chloe a voní to moc pěkně. A teď už mi zbývá tahle přední kapsa a když ji otevřu, tak na mě vyskočí poukázka na knihu v hodnotě 200 korun, to vás asi nezajímá, já si vlastně teď potřebuji koupit učebnice. Pak tam mám takhle vlhký kapesníčky od Kleenexu a ty máte vlastně takhle v balení a můžete tady prostě tahat takhle kapesníčky, je to podle mě fakt jako takový hodně úsporný a moc dobrý. Poslední věcí je tahle kovová krabička od téhle značky a asi vám nemusím říkat, co v ní je. No. A to je všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, teď tady mám strašný bordel, jelikož jsem to všechno vytáhla na zem a jsem obklopená různým smetím teď. A já se teď asi budu loučit, protože je teď fakt špatný světlo a to je asi to v 5-6 hodin a je strašná tma. Pak si už potřebuju koupit studiový světla, jinak v zimě budu totálně nahraná. Takže se mějte a papa, mám vás moc ráda.